Vítejte v Karviné. Vítejte ve městě, ze kterého vzešly takové sportovní osobnosti jako Dana Zátopková, Ernest Bokroš, Šárka Kašpárková, Radek Štěpánek, Jaroslav Bába a nebo Jan Laštůvka. A vítejte na městském stadioně, který je od roku 2016 domovem prvoligových fotbalistů MFK Karviná. Vezmeme vás teď na místa, na která se obyčejný smrtelník jen tak nepodívá. A vezmeme vás tam společně s brankářem Petrem Volkem. Ahoj Peťo. Ahoj Teres. Slyšela jsem, že tady máte nejkrásnější stadion v republice, mohla bych ho vidět. To se tady správně, tak to dám. Peťo, pamatuješ si, kdy jsi vlastně na tenhle ten stadion přišel úplně poprvé? Na to si pamatuju docela zřetelně, bylo to myslím rok 2016, kdy jsme tady hráli v Plzni. Byli jsme překvapeni všichni s hukama, co tady vyrostlo, co se týká zázemí a tak dále, tak jsme čuměli. Který zápas z tohohle hřiště ti nejvíc třeba utkvěl v paměti? No, když bych to měl říct takhle, tak si myslím, že úplně ten první, kdy jsem vlastně tady měl premiéru jako domácí hráč, kulisa byla výborná, takže jsem si říkal, že to snad zvládnem tady v tom prostředí. A teď bych vás vzal do skladu dresu, zkusíme, jestli tam Eda je. Je tady. Dobrý den. Zdar. Jdeme se na něco mrknout tedy. Je, tady je to srovnaný jak podle pravítka, jak na vojně, kdo to takhle rovná. Tady jenom Eda kraluje a my vlastně máme hned vedle sklad s tréninkovými věci. No, půjdeme se do něj podívat. Můžem, že Edy? Děkujeme. Prosím. Tak, co máme tady? Tak, jak jsem řekl, tady jsou tréninkové věci, každý si vybere, co je třeba, podle vlastně počasí taky. Ale samozřejmě musí být nějaká úborová kázeň, takže si každý nemůže vzít, jaké chce triko, ale pak to tady všechno přehrabuje a vypadá to trošku jak slepý čárně. Pro mě jsme přešli do trošku děsivé místnosti, spousta hejblátek, činek a různých věcí, které jsou pro mě mučícími nástroji. Vaše posilovna je pro vás dostačující, vyhovující? Není úplně největší, ale myslím si, že tady je všechno, co manča potřebuje, co kluci potřebujeme. Velká výhoda si myslím je v tom, že vlastně máme to hned u kabiny, nemusí se nikde přejíždět a je to prostě, je to komfortní. No, teď jsme vlastně u naší šatny, ale napadla mě ještě jedna myšlenka. Že nás tam nevezmeš? Vezmu, ale až naposledy. Já bych šel první ještě do jedné místnosti, která je dost oblíbená u některých hráčů, který tam tráví strašně hodně času. A vy tady máte hernu? A to je masérna. Tak jsem to netrefila jenom tam bych přesně. Tam bych to viděl, že bychom se mohli mrknout. Tak jo, tak se podíváme. Tady je jedna vlastně místnost, kde se masíruje, klasické masáže a tak dále. Tady se hodně vykládá, rozebírá plno věcí. Co nejzajímavějšího si tady slyšel v téhle místnosti? Tak to já nemůžu tak úplně prozradit. Tady jsou veškeré procedury, co se týká elektriky, chladicích zařízení, magnetů, ledaře, game ready a všeho možného, takže tady to je docela důležitá místnost. Tak můžeme dál? Děkujeme za pozvání. Takže tohle je vaše království. Můžeme to tak nazvat, je tady dost prostoru i vlastně uložného a tak dále, co třeba taky někde chybí a potom se strašně špatně manipuluje i s kopačkama a tak dále. Jedna zvláštní věc, tady to strašně voní, jak je to možný, když sportovní kabiny z pravidla ne úplně jsou voňavé? Tak já nevím, doba je nějak už asi myslím jinde. Co já jsem zažil, tak to nikde moc tak extrémně jsme dělali, co se týká fotbalové kabiny, třeba hokejky, vím, že to mají těžší s těma chráničema a s větráním, takže tady v tomhle problém není a myslím, že se bijem jako dost. Tak říká každý den? Minimálně dvakrát a nějaké ty parfémy nebo co se taky asi používají, takže v tomhle není problém. Kdo odchází poslední? 100% vím, že poslední vždycky odchází Eda Muric, náš kustod, který to tady zavírá, takže Eda. Každopádně dneska z kabiny budeš odcházet poslední ty. Moc děkuji za to, že jsme se mohli podívat do útrob vašeho stadionu. Doufám, že vám bude dlouho a dobře sloužit. No a že se tady třeba taky dočkáte nějakého většího úspěchu. Moc krát děkujem a doufám, že to tak nějak bude. No. Přeju vám to. Díky moc, měj se hezky. Díky moc. Ahoj. Taky.